Ahoj, krásný den přeji. Máme takové fajné podzimní počasí a připravili jsme si pro vás takovou fajnou věc, která se jmenuje Ninja Caching. A je to něco jako geocaching. Jestli tady tu věc neznáte, tak je to takové lovení pokladu. A úkolem je najít vždycky nějaký poklad, nějakou krabičku nebo nějaké místo. U nás to bude fungovat úplně podobně. Budete mít vždycky v každém městě, kde vedeme tréninky, nachystanou takovou krabičku, takový poklad. A já se teďka nacházím na místě, kde mě zavedly souřadnice. A napovědám z ní, že mám následovat potrubí. Mám tady potrubí a já ho budu následovat, jo. Krabičky můžou být schované fakt všude, může to být pod zemí, na stromě a tak dál. A já jsem tady ještě nebyl a uvidíme, jestli to najdu vůbec. Podle mě to bude někde dole schované. Tady je něco zahrobaného. Já se na to podívám. A je to tady. Je tady schovaná taková fajná věc mezi potrubím. Je to zahazené kamením. Moc to nejde vidět, tady není moc světla. A přesně jak to tady máme, tak je tady schovaná krabička. Tak, v krabičce se nachází vždycky takový podpisový arch, kde se můžete zapsat, že jste to zvládli. 2020. Napíšu tam své jméno, třeba Sumec. Jakmile mám zepsáno, tak vrátím zpátky. Tak další věci, co se nachází. Další věci, co se nachází v krabičce, tak je propiska. Tu tam budu nechávat, aby se mohli podepsat. A pak se tady nachází takové kartičky. A jsou tam vždycky takové krásné mota nebo nějaké hodnoty. Jo? Tady třeba štěstí rádo navštěvuje. Parada. Krásné moto. Můžu si vzít jednu kartičku, je tady dost. Je tady tak 20-30, takže určitě si jednu vemu a dám si třeba na nástěnku. Pak zase krabičku zavřu pořádně a schovám ji na místo, kde jsem ji našel, tak aby nešla vidět moc. Krabičku zase dám zpátky. Zahážu ji kamením, ať nejde vidět. Můžu tam dát nějaké listí. Paráda. A vylezu zase pryč. Paráda. Místo opustím. Snažím se, aby mě nikdo neviděl. Ať to tady nikdo neukrade, neveme. Takže tak. Takže to je pro tady tu challenge vše. Takové informační video. Určitě vemte sebou rodiče nebo nějakého kamoše, můžete klidně s nima jít a jít klidně pozbírat všechny kešky. Takže se mějte hezky a lovu zdar.